Dobrý večer! Zase začíná další z takřka nekonečné řady pokračování naší soutěžní hry a zase se budou tučné finanční částky těšit na změnu majitele. Hned čtyři ženy se dnes budou snažit znepříjemnit mužům jejich cestu do horkého křesla. Můžeme to tedy brát jako jakousi dívčí válku a sázet si na to, která skupina bude úspěšnější. Další várka hráčů sem vklouzla docela nenápadně. Asi se snadno shodneme na tom, že to, čemu byli přítomni dnešní noví hráči, se jen tak nevidí. Místo žraloků tady sice cením zuby jenom já. A takhle? To, co naše hráči čeká, už tady bylo tolikrát, že je to jistě samo o sobě nepřekvapí. Určitě ale pro ně bude nečekaný soutěžní úkol, který rozhodne o vítězi prvního dnešního rozstřelu. Seřaďte spisovatele podle jejich děl v pořadí. Saturnin, Zbabělci, Hlučná samota, Černí baroni. Teď je ta chvíle, kdy může adrenalin začít bez zábran bublat. Přichází totiž zlověstný a záludný soutěžní úkol. Naše dnešní setkání pořád ještě nekončí a proto můžeme zadat další soutěžní úkol a dát šanci dalšímu hráči. Ani tentokrát nevynechám obvyklé zopakování soutěžního úkolu. A vítězem se stali dva lidé. Dostanou hned v zápětí další úkol a vítěz postoupí do hlavní hry. Mezi soutěžícími můžete vidět i jednoho psa. A je vám už jistě jasné, že tady není náhodou. Pan Hlavinka je totiž nevidomý, ale pravidelní diváci jistě vědí, že to pro nás není žádný problém. Kdo to dokáže nejrychleji, ten získá šanci, která je jedinečná a nikdy v životě se už nemůže opakovat. Seřaďte tyto útvary prvohor chronologicky od nejstaršího. Správně odpověděli? Znovu se tedy přihodila méně častá varianta. Vítěz není žádný. Není ale důvod k panice. Je ale náhodička. 9 soutěžících má momentálně jediný cíl a tím je dostat se do horkého křesla a my tady máme zrovna jedno takové křeslo volné. Spiknutí, které jsem iniciativně odhalil. Pražačka je v tomto díle sice jenom jediná, ale za to jsou zde hned 2 obyvatelé Jablonce nad Nisou. Nitky tedy podle všeho vedou do severních Čech. Jen si to zkuste říci se mnou. 1 250 000, 2,5 milionu, 5 milionů, 10 milionů. Správná odpověď? Juni, juli, august, september. Nikdo, podívejme se na to. Protože jedním z principů naší hry je vítěz rozstřelu, musíme ho určit. A když to nevyšlo teď, předpokládám, že to vyjde za chviličku. Prosím o další soutěžní úkol. Musíte se ovšem prokousat všemi těmi otázkami, takže máte 15 otázek. Otázka 5. a 10. Máte všechny 3 nápovědy, 50 na 50, přítel na telefon. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnést, pokud ovšem definitivně nevyznačíte odpověď u následující otázky. Tak. Moderátor Čech, pane kapitáne, dovolte mi s vámi promluvit. Si představte, že jsem žárovka a udělám. Už nesvítí. Máte 10 000. Ještě svatý Tomáš, 62, 63. Afrika kolem 60. Můžete spadnout na 10 000, víte to? Můžete si vzít nápovědu. Obvykle bílou srst má hranost, a vy máte 160 000. Je to tak? Je ve znamení vodnáře je moje manželka. Současná. Současná. Součas jsem zase řekl, je, můžete přemýšlet, ne. Jak dlouho chcete. No. Pokud tedy tady nebudete 5 dní třeba, tak to už potom, jestli to dopadne špatně, jak budete vlastně nějaký vedoucí výpočetního střediska s platem 10 000. A si můžu začít znova. Možná jestli to budu říkat jako takhle, jak to je, takže mi to pomůže. Asie, jo, tak. Turecko, Sýrie, Jordánsko, Damašek, jak je, ne, to je Sýrie, Libanon. Taková barka, vy jste odpověděl správně. Máte 80 000.
Milánské město. Odpověděl jste správně, máte 160. Dejme tedy C-čko, 4 syny. Ivan, Dmitrij, Alexej. A nikdo další. Ale je tam ještě Levoboček Smrďakov. Jsou to 4 vratci. Pak je tam Izrael, pak Saúdská Arábie. Jeden jsem tam zapomněl. Pak je tam důle, je Jemen, Oman, Spojené arabské emiráty. No tak, kdybych použil vašich zbraní, tak bych teďka říkal, z USA nebyl. Ne, ale zkuste... Ne, žlutá je na sklo, zelená je na plasty. Z Anglie teda... Taky ne. Velice sympatický, ale ukažte mi taky těch 10. 10, to už taky jsem tady ukázal, no. To není pro nás žádný problém. Ještě jednou se tady vymění soutěžní dvojice, ale aby k tomu došlo, je pochopitelně nutné, aby někdo vyřešil tento soutěžní úkol. Správná odpověď? Horší? Špatný? Dobrý? Lepší? Správně odpověděli? Tak. Tento soutěžní úkol byl, jak vidíte, nad síly našich hráčů. Vítězem se stal Jiří Pecháček. Chcete tedy Dčko? Mi označte, no. Dejme Dčko, schválně, kdo z nás vyhraje. A, nikdo. Je to Ačko, Austrálie a Indie. No, abych vám pravdu řekl, tady si moc jistý nejsem, ale doufám, že jsme se to tak ve škole učili. Máte 40 tisíc. Lesní roh, máte 160 tisíc. Týn nad Vltavou. A jmenovala se Aneška Česká. A pro jistotu si vezmu publikum. Publikum si vezmete, jako myslíte, za manželky? No, to nemůžete myslet vážně, tohleto. No, mě se nedívejte, já jenom to tak čtu, to se tady objeví. Já jsem stejně překvapen jako vy. Žíraf! A já vám řeknu, že to bylo Dčko, bohužel. První milionář! Je to tak! Pakistán. Kašmír. Kašmír. Jako Nepál. Bangladeš. Počkejte, abych to zaostřil pořád. A jste si jistý? A pro nás není nic nazšího, než paní Blance zavolat. Dobrý večer. Dobrý den. Pardon, já bych tedy, jestli můžete klidně kuličku. Ne, samozřejmě. Jste připravena jí pomoci? Jsem úplně připravena. Úplně, dobře. Tak to je úplně ideální stav. Že to jsme kolegové, já jsem gynekolog samouk. A jsi vzal 2000 a šel bych domů. No. Je to ovšem fila. To znamená, že jste odpověděla správně, máte 320 tisíc. Druhý! Lid se nemýlil, máte 320 tisíc! Takže je to správně! Vy jste se trefila, představte si. Odpověděl jste správně! Bangladeš, Bhutan, Myanmar, Thajsko, Laos, Kambodža, Vietnam,
Tajsko, Rusko, možná Vietnam. Malajzie. Já jsem to řekl špatně, to se, já se nebudu pouštět do slovenštiny. Mějte se krásně a zdravím. Tady máte šek. Myslím, že to je příjemná částka. Mějte se moc krásně. A šťastnou cestu. Mějte se krásně. Naše dnešní setkání pořád ještě nekončí a proto můžeme zadat další soutěžní úkol a dát šanci dalšímu hráči. Tam jak je Kuala, Filipíny. Filipíny. Singapur je samostatný. Singapur. A pak jsou tam nějaký takový... Ještě je tam jedno... Hráči, kteří přišli dnes pokoušet štěstí do našeho televizního kasína, jsou už jistě připraveni na vše. Dobře vědí, že je tady může potkat nečekaná nervozita, která jim zabrání i v tom, aby si vzpomněli na věci, které jinak bezpečně vědí. Jsou připraveni i na eventuální pád na nulu, stejně jako na nespoutanou radost v případě vysoké výhry. Jedna taková karavana právě sesedla ze svých pomyslných velbloudů. Výlet do Prahy je pro mnoho lidí vcelku příjemnou událostí, tedy pokud nejsou přímo z Prahy. Projdou se historickými uličkami, vystoupají si třeba na Hradčany a občas si podívají do obchodu. Někdy následuje třeba návštěva divadla a mužské osazenstvo posedí v některé hospůdce. Známe to z filmu. Ranní mlha se válí v trávě. Najednou se ozve dusání kopyt a vrzání kočárů. Na palouk vjedou dva povozy a z nich vystoupí hlouček mužů. Dva z nich si berou lesklé pistole. Sekundanti se staví stranou, třeskne výstřel a jeden z mužů se kácí k zemi. A literáti namáčejí pera do kalamářů a píší veršované balady. To všechno se člověku vybaví, když se řekne rozstřel. Mým úkolem není v této chvíli nic jiného, než být prostředníkem, který dá povel k zahájení rozstřelu, což také činím a prosím, aby se na obrazovkách objevil soutěžní úkol. Kdybych já tam seděl, tak bych vám ukázal, to vy jste koukali. Myslíte, takhle projevuje radost? Ano. Aha. Tady by mohla tak mi skočit teďka do klína. Velice přibližně mi vyšla Afrika. Takže co? Teď to záleží na vás. Definitivně? Definitivně. Končím tuto hru tedy. Zkuste odpovědět mimo soutěž. Za A. Za A očko, dejme Ačko, schválně, co z toho bude? Kováč, prosím. Dobrý den. Dobrý večer. Každá hlavní hra naší soutěže má úplně jiný vývoj. Hlasujeme teď. V nich taky roste ten bodlák, právě který je symbolem Skotska. Představte si. Stál možná před životním rozhodnutím. Bylo to hodně práce, hodně, jak říkal, přemlouvání. Nakonec se ode mě nechal tedy přesvědčit, přestože už chtěl skončit. Co bych s tou nápovědou dělal? Nenecháte si 40 tisíc. Z toho se dobře padá ještě. Chcete tedy, abych označil co? No, nevím. A takhle lusknu prsty, objeví se to tam. Šup. Vidíte? No, to řeknu takhle, no, prostě. No, řeknu to tak. Odpověděl jste dobře, takže máte 40 tisíc. A vy jste čtvrtým takovým člověkem. Je to správně, máte 640 tisíc. Máte za to 1 250 000. Kalifornie, máte 320 tisíc. Dobrý den, je tam pan Martin T. Fialky vadnou a dozrávají. Měsíčku na nebi hluboké. Tak nějak to je. Informace. Poslední výzkumy doktorky Wilsonové. Ale doktor Wilson její manželi opravil právě v té nejnovější knize, jestli jste to četl. Mluvil o germánských vlivech.
Zdenku, já tady mám... Ještě ne, zatím otázku, ne, to já musím říct teď a on se spustí čas totiž. Jo. Tady sedí pan Josef Klíma a paní Petra Janů. To je přece jasný, ten škrétař byl mnohem dřív. Jo. Tak to mi stačí. Je úžasný přítel na telefonu. Tam nebyla žádná pochybnost. Oni Češi bývají chytří. Někdy se vyplatí poslechnout svého přítele, takže se to týká ledního hokeje. A to byl Václav. Maličníkov je Michail. Měl byste 2,5 milionu. Je to možné. Takhle máte jenom 1,25 milionu. Chcete Afriku označit? A jo, dejte tam. Dejme tedy C-čko. Stejně náhle jako jaro do Krušnohoří přichází k 8 hráčům nečekaná prémie. Další z řady soutěžních úkolů. Afrika, správná odpověď. Je to správně. Ludvíka, vy máte pravdu. Máte 320 dětí. Máte 320 tisíc. Za škrtu a tetanu, je to pravda. Vy jste dlouho. Ale taky Anna, máte 1,250 000. Oahu, máte 2. Máte 6. Já se s vámi rozloučím, předám vám tento zvěk a užijte si to opravdu, myslím, že jste si to zasloužil, jako asi nikdo jiný, kdo tady byl. Máte 2,5 milionu, můžete mít 5 milionů. Právná odpověď? H. K. R. D. Zavoláme pana Bartošku. Pana Bartošku. Pana Bartošku. Pan Bartoška. Ten má spoustu práce s ředitelováním festivalu. To bude asi jiný. Tak, to jsem to pěkně řekl. Připomenu ještě telefonní číslo 906 500 900, internetovou adresu www.1.70.cz a popřeji vám i klidný a příjemný večer. Na shledanou.